Nálada je výborná. Vše je připraveno. O čem sní první soutěžící dnešního castingu? Já jsem už od malička snívala, odkedy byla tato superstar u nás, že si vypočujem názor pana Haberu na můj spel. Kvůli superstar preložili dovolenku. Fakt? Koho to? Kvůli superstar preložili dovolenku. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ako? Tak nesmele kuriatko přišlo. Dominika. Ano. Kvůli superstar jste preložili dovolenku. To ti musí strašně rodina fandit, držet tě, yeah, podporovat. To je tvoj sen. Ty tvoj sen? Do superstar. No tak v tom případě zpěvaj. Nechaj se zdržovat. Listen, I am alone at the crossroads. I'm not at home in my own home. And I've tried and tried to say what's on my mind. You should have known. Now I'm down. Já myslím, že jste dobře urobili. Ano. Já ti hovorím ano. Ano. Tohle je na postup. Ne, rozhodně. U nás ano, ty si len sám. Mně se to moc nelíbilo teda. Ne. Okay. Mně to připadalo ukřičený. Nám velmi. OK, 3-1 prehrál, takže jdeš ďalej. Aj tak. Vidím, máš smůlu. Já hodně snesu, jako já vydržím. Já vydržím hodně. Já vydržím trpět. Jeho si nevšimaj. Ještě uvidíš. Ještě se uvidíme. Ahoj. Ahoj. Dovidenia. Čau. Ahoj. Možno stihneš lietadlo ešte aj na Kretu. Dominika ma veľmi bavila. Fakt? Mm-hmm. Tyva, to som sa ešte neprobudil v tom prípade. Asi ne.